20. ledna tomu budou přesně 2 roky, co zemřel mladý antifašistický skinhead Jan Kučera v Příbrami. Každý den v ulicích našich měst potkáváme neonacisty. Rozsévají nenávist a agresi. Jan Kučera měl odvahu postavit se neonacistickému násilníkovi. Bohužel za svoje odhodlání zaplatil tím nejcennějším, svým životem. Přestože jsme ho většinou neznali osobně, byl jedním z nás, antifašistou, který se stavil proti Hitlerovým pohrobkům. Vzpomínková akce na Jana Kučeru je tím nejmenším, co jsme mohli učinit. Zároveň je to pro nás poučení a připomenutí, že antifašismus není vágní fráze, ale realita každodenního života. Budujeme lokální antifašistický odpor, aby k podobným tragickým událostem v budoucnu nedocházelo. Honzo, nezapomeneme, neodpustíme.